Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Borderlands The Pre-Sequel. Doufám, že si videjko užijete, že počulujete a jdeme na to. Enjoy! Já ten už čekal vykřičníku, tak už valím. Jo, to je vrchem. Jo, k chillu. Opa. Jo, valím. A tady ještě trvož. Neotevřený. Tady toho je trošku víc neluťanejho. Já jsem tam nic nelučil, jsem to svým šel. A hlavně to je malý level tady. Je. Tak munice jenom, no. Munice, alebo na prodej. Ty bílé darvačky, no. Ale jo, berel. Jaký byl mám? No, nemám vlastně nějakou Moonstone pro všechny. Devítka na prdej. Okno. Jsou právě skla tady. Jo. Ja. Dobrý, no, tady taky. Nejde to přeskočit, málo místa. Pojďme pomalu 2,5 hodiny. Jsem to asi nezdal. Utíká to ve třech rychlejš, no. Hele? Proč je kolem tebe obláček zelený? Nevím. Au! Jako vážně, zase musíš takový ten sud? Já ani nevím, že tam nějaký sud byl. A i bylo. We know your life of outside. I'm fixing to perform the most badass in this slam dunk in the history of the game. But I lost my lucky ball. Could you find it for me? Počkej, já mnou už to dal ten quest, nebo ne? Boom shaklaka, find ball. Thick as my balls. On neví, kde má koule, to je blbý. Jo. Přeletěl. No to bude bez tak, že to máš s tím jumpnout a jebnout s tím balónem někam. Počkej, kuna, ale to je zase na druhé straně. To si dělá prdel. Ale mají tu hajzliky. To je dobře. Je, hovna tečou. Počkej, to by mělo jít nějak obejít, ne? No to jde vyskákat bez tak tady. Ne, no mě to obejdeš. Jo? Zleva. Já ne... Mě nepustí textura tady, takže jo, no. Tady. Já bych to pochopil. Já jsem na vrchu. Protože kletr vždycky hledá takovou cestu, aby nemusel skákat. Tak, tady musíš malinko jenom. Ahoj. Já nevím, já jsem neskákal vůbec. Ono to šlo vyskočit s tím zeleným, když se odrazila. Navíc. Tak tam šlo jumpnout, no. Vím, já jsem to zkusila dvakrát a nepovedlo se mi to. Ne, taky jsem tam doletěl tak, ale... Můžeme jít zpátky. No. Já jsem bez duchů. Dobrý, tak já si dopojím na tu vaši cestu okolo.
Čekám usplnění. Jo, to je ten Timber. A pomůžu všechno na 11. level jenom. Vedlej šáky. 11, 13. A tak to, tady jsou přímo plošinky na seti. Jaj. Tak je fajn, že jsou dvě cesty, jedna rychlá a druhá pomalejší, no. Se už si mě tu fotí jak celebritu. A myslíš, že zdechnu, když jim vypnu atmosféru? No pak, když je běžné kyslík, tak jo. Jím? To ne. Vyzkoušený. Mhm. Za solo. Já jsem tady tenhle quest dělal. A Jane už jede? Jo. To? Jestli jedeš za náma? Nevím, asi ne. Ok. Tak tady máš balón. Pojď se budu kopnout. Podívat se jak háže? On to jumpne, ne, z toho. Dívej. Ne, hodí to. Jo? Ne, jump. A zbyl si pak. Dívej se nahoru, kam až letí. A co spečí to? Dunks Watson has jumped so high he broke Elvis's gravitational pull. A truly monumentous day for Beeble, any way you put it. Skočil to, že? Ne, že to přeskočil, on vyletěl do vesmíru, ten vůl. Tak, pojď to nezdat. Malinko jít, skrček. Tak aspoň skin, no. You don't need a ball, slam, just jump up into the air and slam down on that hoop to complete the most slam jamminest b-ball dunk in history. If you could do so while engulfed in flame, that would be even more slam jamminest. And I only want to see one b-ball player on the court at one time. The glory air ball. Are you alive? Then I'm on 10 balloon. To musím asi trefit, co? Asi. Ale mám balón, nemám balón. Nemáš, ale musím si trefit. Držím ti palce. Pak to zkusím naše bootek. Ne. Skoro. Zase kloudetku, co? Rebootku to zkusím. No. Nech to rebootovat. Jen, šup. A co, kde, jak? Ty máš skočit do té díry. Místo no, toho balónu. Ale já nemám balón. Nevadí, bez balónu. Ty do toho máš smashnout, jako dupnout. Toto přesně. Máš udělat do té díry. A dívej jak to zandá. A trv se do díry. Vedle. Tak jo. Jenom asi o 10 metrů, ale poho. Jak fail. Teď jsem to spustil. What the fuck? Aaaa! Já do toho nechtěl. Jo, ty vlastně nesmíš být v tom okru, jinak to failuje, no. Co? Tak znova. Kde jsi? Nahoře, znova byla. Proč to failuje? Jak to? Trefil ses. No, ale fejlet. No, smashnul jsi do toho nebo ne? Počkej. Nestihl jsem. Takhle se to dělá. Pěkně. Já to počkej, while on fire se mi nezapočítalo, proč? To je jen vedlejší, jak kdyby na bonus.
Ani tebe, jo. Gratuluj, gratuluj, šmejde. Jo, to je správný. Ano, už. Vidíš ten štít? Chlapa? Ten otazník na ten štít, že jo? Vidíš ten štít, otazník? Tak. No jo, RPGčko je dražší, tak beru to. A to je všechno. Travel to Helios. I jo. Hlavní mise. Ale můžeme jít odevzdat ten treasure echo, no. Můžem. Ale blbý, že tady není fast travel, takže no. Ale není fast travel na Abandona Facility, kdyby jsme vyskočili s tadyma, jen tak se podívat. To je kousek. Jako možná bude hnedka za tímhle, víš, fast travel, takže. Pěkná pyramida. Jin je v menu, aha. A uvidíme, vrátit se můžeme kdykoliv tím loadem. Je tady další quest, no. Tady jsme ještě nebyli. Ale můžeme prodávat věci. Prodáme věci. Ukaž, co to máš za quest. Dalkoma training. Jaj, to jsou story mission. To jsou ty arény. To by jsem vynechal. Nahrabeme XP. To je ano. Docela slušný Geralt. Ale dáhej. Čistě přestěhovat nové šatní skříně koule. Ojojoj. Ale jo, pojďme ho. Tak jo. Jak to tam dole vypadá? Kam asi tam leze? Nevím, ale zatím bych tam nešel. Nechceš jedno kolo aréně? Já bych zatím hlavní místo by nechal. Tak ta arena má stejně vždycky víc částí než jednu. Jo, tak to můžem. Jo, tak to jo. To je vedlejšák vlastně. Tohle nebude šát. Počkej, nepsal to story? Ne. Story mission to píše. Ne. Jo, mě to píše story mission. Jo, už to vidím. A to je jedno, není to ta hlavní, co máme rozjetý, takže... No tak, to je fakt, můžeme dolů. No vidíme, jestli dostaneme nebo nedostaneme klepec. Tak. Pane, nebo tak, kde ta dáma? Prodává. A to nemusí spíchat. Ale neprodává, chybe se. Ať náš, já budu to dáma. Ale jak má ty zbraň, jak má ty věci ze zadu, podívej se. To mi očumujete moje plechová záda. Tak Gana ten štít, no. A bazuka. Ta kazetka tam vražená. Sleduj. Nedávej slam, je tady barel. Já jsem se vyhýloval. Jau. Ty kola? Zatím dobrý, to jsou jenom dvanáctky. To si řekneme za chvilku. To ani nebudu zatím otvírat ty bedny. Tady jsou prachy, to si vezmu. Tak
Tak ty, já, ty. Jdeš tady. Dobře. Tak, démone, proč mám zamčenou lobby? Protože je to roztočené. Proto je zamčená lobby. Herná, já ho netrfím. Prachy. To chtěl se přidat nebo co? No, jo. Jo, už to dvakrát zapínal. Chudák démon. Já nevím, jakou on na to má postavu. Levelově. Tak nevím. Auč, já to spadl dolů. Do lávy. Tak nevím. Tak, hlava minus. Robot mi tady explodoval do ksichtu. Máš větší level jak my, no tak tím, tak to nic, no. To je to, co jsem tu právě nechtěl. Vyšší levely. Bys musel mít 13 level. 14 až 16, nebo míň. Kde jsi? Nahoře. Dělám se na vás. Jaj. Tak se dívej, za chviličku končí arena. Tím, že jsi chcípl, tak si asi vypadl. Kaž kam to padá, tady to lutnu. Joink. A já šikám z toho, to je toho. Jo. Vin, odevzdáme... Ne, odevzdáme to a mizíme dál na normální ty questy. OK. No to se ptá. Jestli to mám odevzdat nebo ne. Ale nějaký mouky jsou dole. Takže démon má jenom 20, tak to nemá o moc zas tak víc. Já jsem čekal, že má větší level jak my, takže má tak 30-40. Takže příště démon může jít s náma. Jo, počkej, kone arena 2, no nic, tak pojďme ještě teda. Okej. Bude arenový level. 14 může taky sloužit. Na třetí má 65, ale toho moc nehraje. Jo, tak má ještě větší level, dívej. Ne, tak 120 v pohodě. Příště může jít s náma, to už budeme mít kolem 20 taky. Jo. Já se nevím ani tepit. Hlavně je nespadnout. To bylo omenem. Mě zhodili. Jde. Přesně takhle mě zhodili. S tím slamem. Ty už jsi dole? Zas? Ne, na šesti ne. Ale tohle by při ním zhodili. Cheat. Co to je? Co chcete? Nevím. To samo. Tu ráno chytejte. To není zrovna moc příjemná vlastnost, když máš málo nábojů. Kde z mých nábojů? Co? To mi
nežere náboje. Žere. Ty jsi to střílili? No, to je speciálka. Nám jo, ale. Aha. Tak já to nemůžu nějak to kontrolovat. Rebukte, děkuji za follow, vítej. Jinak než to, že to nespustím. Pohodě. Protože ono to má jakoby několik... Několik mnoho rotací. Několik režimů, který to spouští podle toho, jaký mám zrovna, v jaký jsem situaci, jak to vyhodnotí, co se mi děje. Že já vlastně nevím, kolik jsem měl raket. Kolik mi to sežralo. Mě dost nábojů, dost na raket. Tak jestli máš trojnábojovku? Ne, šestě ne. Tak, tady se mi rozpustil nemák. Čili, kde je máš? Ty právě nikde nevidím dole. Co? Ty, já jsem normálně sekl v otvírání dveří. On se to otevřelo do mě. To chceš, nebo nechceš. Dobrý. Mizím za váma a jeden pryč, jenom odevzdám. Tam je tam nepouště další. No, právě. A tak já si, jak tam spolu učení dohání. Pomalinko jistě. Tak tím, že to jsou teďka malý levely, tak to zase tak nedá. Teďka ne. Ty XP. Co to neškubé. Kolek Drvard a... Nejdem už. Nejdem ser na to, to se spustí, jakmile to vezmu asi tu odměnu. Tak pryč odsud. Mám nemůžu, co vezmu tam za úkol. Treasure Echo. Jo. Co? Já nevím, ještě jim mentálzy. Taky mi chybí kousek do levelu už. Ne, co až po mně? Hej, chytej! Au! Toxin. Chytej! Roboti prý mají rádi ten toxin. Tak jo, dojedem to aspoň odevzdat. Je mě to sem? Akorát port ne, vy už jste půl kilometru ode mě. Nejsme. Ale jako tam jde doskočit relativně normálně, odrazíš se a hnedka držíš shift, no. Pojď, no já, vidíš, čekou, přesně. Přesně. Umíjají vítat už. To jo, ale centimetr míň a kolečko sklouzlo dozadu. To byl omyl. Povedené. Ale povedené. Tak. A tady mi to kolečko nezapadává, to je zvláštní. Hele, ono se to občas bugne, a i mě. Jo, teďka mi to třeba frýzlo ve skřínce, takže jo. Jako... Počkej, jak je to daleko, aha, úplně opačná strana mapy, dobře. Warming oxygen, no jo. Počkej, co mě? Co mě skoro zabilo? Ten led. Ty nesmíš na ten led skákat. No, tady to na čem stojím. Já to jako chápu, já už jsem se tomu snažila vyhnout, ale to jako prostě já jsem letěla a najednou jsem byla skoro mrtvá. A já jsem nad tím ledákem vůbec nebyla. Tak to nevím, co tě kouslo.
Jak se dostat nahoru? Co to dostane? Ej, jo. Tak to je otázka. Tady ještě ten bazilisk. Moment. Co ty děláš? Kam se tam leze? Nevím, ale co mi napadlo? Nadeře? Sáka. Právě, že nic. Tak jsem to zkoušel předtím. Tak asi upešky. Tady věchám. Tady vymažu. Hele. Kyslík. Mravkům zas ten toxin moc nevadí. Já počkám se na Jane, co tam. Kde jste? Nahaře. Jo, už to vás vidím. Tak tam je on. Tady po vás sbírá Moonstone? No, já jsem tam tehdy jindy. Nebo spíš to letělo tak nějak všude. No, to letělo až za váma. Tork infestal. Jako ty Moon jsou nakopala docela dost, oproti ve dvoj se vůbec nepadávali, ten minimum. To je pravda. No a zase tam měl zlatý klíče. No to jo, to ale šli farmit. No jo. No a ve trojce je nějaká jeskyně, kde jich je mrtě a dají se taky tam nafarmit. A hlavně i ve dvojce hlavně byla i dobrá tady na lokaci, že to mohl farmit taky. A získal hodně dobrý věci. No jo. Zabije to dvěka, nebo co to bylo. Nemyslím jako úplně endgame, ale taková vedlejší mise tam bylo. Já možná tuším, jakýho draka myslí, že... Ani nevím, jestli jsem to kuchnul. Jo, počkej, to asi musíš smashnout všechny. Aby se ti to otevřelo. To nevím. No, jestli to není, že jakmile to vysmashuješ všechno, tak můžeš tady do toho vlézt. Ale to chytuje má hledat. Červy. A hlavně ten kód bude hodně kyslíku aj, ten kód. A jsou malý razy, to jsem nemal celou zabil ani. Ne. Ani ne, no. Jediný, co tam je dobré, tak mám jedině ty krystaly na ní. Ale vzhledem k tomu se to fakt nerespawnuje i ty bedny. Jedno XP, no to je zbytečné zdržení s tím zabíjením. Taky už mi to dává jenom jedno. Ale nic to chce ty větší. No, počkáme na Jane, jak jo. Známe okolo. Outlands Pool. Říká, vy jste někam se posunuli, nebo kde jste? Šestná, no. V podstatě. Kam? Pro tebe. Tam a rovně. Tak jako musela jsem si kvůli tomu otevřít mapu, jako když odcházíte, tak snad řeknete, ne?
see, people to kill. Nehledě na to, že se tady zase musí víkam skákat. A prostě, když mi 150 nemáků střílí do prdele, tak já to prostě nevyskáču. Dál Combat Training Ground 3. Jo, to je časově. Jeden skill point. Tři tokeny, tactical. Hit damage, reload. Gun damage. Fire. Co z toho mám? Jo, speed recoil. Tak, recoil. Great work. Couldn't have done it without you. Tu, RPGčko. It's your call, you know, whenever. No jistě, další quest. Long lost sister. Aha, mám lepší RPGčko. Tak to můžem splnit. Long lost sister. Dámy a pánové, tady aktuální video zapíchneme, doufám, že jste si ho užili, počilovali a nabídnou dalšího videa.